Zdravím vás, bratře a sestry. Jsem velmi rád, že se s vámi mohu podělit o tuto duchovní téma modlit se srdcem. Modlitba srdcem může být snadno nesprávně pochopena. Myslíme si, že srdce je neviditelné, takže není známo, zda se modlíme srdcem nebo bez něj. Vlastně to tak není. Modlitbu srdcem je potřeba cvičit. Můžeme použít nějaké viditelné prostředky k modlitbě srdcem. Existují dva důležité prvky. Je to čas a prostor. Markovo evangelium uvádí. Brzy ráno, když byla ještě tma, vstal, vyšel na pusté místo a modlil se tam. Tato krátká věta mluví o Ježíšově době. Brzy ráno, dokud byla ještě tma, je velké ticho, nikdo tu není. Potom, kde se modlit? Na opuštěném místě, kde lze komunikovat, mluvit s Otcem. To neznamená, že se nemůžeme modlit srdcem při jízdě metrem nebo při chůzi po ulici. Nevylučuji, že se můžeme modlit kdykoliv a kdekoliv, ale pokud si nevytvoříme zvyk modlit se v určitém čase a na určitém místě, bude těžké se modlit kdykoliv a kdekoliv. Modlit se kdykoliv a kdekoliv je jen výmluva. Je to jen skrývání se. Musíme mít ve zvyku modlit se, abychom se modli modlit kdykoliv a kdekoliv a neustále. Vraťme se do prostoru a času. Co to pro nás znamená? Prostor ve skutečnosti znamená si pro sebe vytvořit modlitební atmosféru. Možná se rádi modlíte v určitém kostele. Ano, můžete. Nebo se možná rádi modlíte v přírodě, na zahradě a podobně. Ano, můžete. Ale ideální místo k modlitbě je doma, ve vašem vlastním modlitebním koutku, kde můžete umístit předměty, které vám připomínají váš vztah s Bohem. Například náboženské předměty, které se vám líbí, jako předmět, který jste si koupili na pouti, nebo dar, který vám dali rodiče, když jste byli pokřtěni. Něco, co vám může připomínat vaše blízkost k Pánu. Dejte je do svého modlitebního koutku, aby vám pomohli v modlitbě. Kdykoliv to bude potřeba, jděte do svého modlitebního koutku a modlete se. Čas je také velmi důležitý. Jakkoliv je to možné, určete si čas na modlitbu. Proč? Protože lidé jsou naučeni mít nějaké zvyky. Když přijde správný čas, děláme své zvyky. Například jíme jídlo. Jíst v určitém čase je dobré pro naše zdraví. Totéž platí pro spaní a vstávání. Tak je to i s modlitbou. Domluvit si setkání s Bohem je stejné, jako si domluvit setkání s lidmi. V kolik se sejdeme? Životní styl pro každého je jiný, ale musíme si najít čas ráno, nebo po obědě, nebo před spaním. Po každé je vhodná doba, ale pokud je to možné, držte se stejného času. Udělejte, co můžete. Všeobecně se řídíme jedním programem od pondělí do pátku. V sobotu a neděli máme jiný program, ale můžeme mít pevný čas od pondělí do pátku. V sobotu a neděli máme volnější čas. To nevadí. Pokud alespoň 5 dní v týdnu dodržujeme pevný čas, to je potřeba. Nyní jsme si určili čas a prostor. Ale co říkáme v našich modlitbách? Obecně řečeno, pokud chápeme modlitbu jako proces, když se začneme modlit, postup jde přibližně takto. Když se začínáme modlit, používáme nějaký text napsaných modliteb, ať už psané církví, jako například Otčenáš, jak nás učil sám Ježíš, nebo Zdravas Maria, nebo používáme modlitby napsané svatými, je snazší začít s těmito modlitbami. A i když tyto modlitby používáme, musíme to dělat srdcem. Pokud půjdeme hlouběji, budujeme svůj modlitební zvyk, ten, který vytváříme, abychom se spojili s Bohem, abychom s ním navázali vztah. Ve skutečnosti je modlitba vztah. Modlitba je zbraň, prostředek, způsob, jak navázat vztah s Bohem. Modlit se srdcem znamená používat své srdce k navázání vztahu s Bohem. Nyní si promluvme o obsahu. Zpočátku používáme písemné modlitby. Po nějakém čase jdeme hlouběji. Jestliže chcete být ještě lepší,
použijte vlastní slova. Proč? Když používáte slova různých modliteb, je to jako když chce muž získat nějakou dámu a čte jí krásný milostný dopis napsaný někým jiným, možná Shakespeare. Krásně je to napsané, je tam spousta líbezných slov a výrazů, ale když jdeme hlouběji, tahle dáma nechce slyšet všechna ta líbezná slova. Jediné, na čem jí záleží, je, jak ji vy vidíte, co si o ní myslíte a co k ní cítíte vy. S Bohem je to stejné. Bez ohledu na to, jak krásná modlitba je, nemůže plně vyjádřit vaše pocity v tu chvíli. A co? A vy co uděláte? Musíte otevřít své srdce a říct si Bohu o své radosti, o svém hněvu, o svém zármutku, štěstí, boji, o svých těžkostech, o svém trápení a tak dále. Všeobecně řečeno, modlitba vlastními slovy je lepší než používání napsaných modliteb. Když se tento vztah začne zvětšovat, musím dodat, že pro pevnější pouto vašeho vztahu s Bohem je důležité, abyste nemluvili jen dobrá slova. Neříkejte Bohu jen o tom, co dobrého jste dnes udělali, že jste se hodně modlili, že mu děkujete za to, že vám dal příležitost pomáhat druhým, že jste sdíleli jeho milosrdenství a lásku s druhými a že jste o těch věcech říkali, pane, chválím tě. Neříkejte jenom to. K Bohu byste měli být upřímní tím, že mu řeknete o svém vnitřním boji, slabosti, o svém selhání. Svůj vztah s Bohem můžete zlepšit pouze tím, že mu řeknete i tyto věci. Jak rozvíjíte vztah se svými přáteli, když procházíme spolu s těžkými časy, že? Procházet těžkými časy nám může pomoci rozvíjet tento vztah. Zažili jsme spolu těžké časy. Tak je to i s upevňováním vztahu s Ježíšem. Mluvte s ním častěji. Když půjdeme hlouběji, nebude stačit použít vlastní slova k rozhovoru s Bohem. Musíme použít slovo Boží, abychom mluvili k Bohu. Divné, že? Mluvit s Bohem Božími slovy. Jak se to dělá? Čtěte Bibli. Bible je Boží slovo. Abychom se mohli modlit srdcem, musíme srdcem číst Bibli. Zvlášť s důrazním čtení Bible nahlas. Nečtěte jen sami pro sebe. Proč? Protože tehdy nejen čtete, ale i posloucháte. Kde začíná naše víra? Začíná nasloucháním. Není to tak? Naslouchejte Božímu slovu. Buďte jako malé děti, které rodiče nosí a mluví s nimi celý den. Když se dítě narodilo, rodiče se s ním mazlili, velmi ho milovali a nechtěli ho pustit a řekli, jsi poklad mého srdce a mnoho dalších věcí. Rozumí to dítě? Samozřejmě, že ne. Nemá ponětí, co říkají jeho rodiče. Nemůže to pochopit. Ale dítě stále poslouchá rok, dva roky, dokud se nenaučí mluvit. Není to tak. My jsme Boží děti, musíme naslouchat tomu, co nám říká. Čtěte Bibli, čtěte Bibli, čtěte Bibli nahlas. Poslouchejte, když čtete, poslouchejte, co čtete, co slyšíte. Slyšíte, jak vám Bůh říká, vy jste moje milované děti, vy jste moje radost. Jsem nadšený, že vás vidím. I když mě opustíš, obejmu tě, až se vrátíš, dám ti prsten na tvůj prst. Obléknu tě novým oblečením, připravím vykrmené tele na tvou oslavu. Musíte slyšet, co jsem právě řekl, protože vždy nevěříme. Zajímalo by nás, jestli by to mohla být pravda. Bože, jsi opravdu takový? Opravdu mě tak miluješ? Opravdu ti to nevadí? Opravdu tomu nemůžeme uvěřit? Proto musíme poslouchat. Proto modlitba srdcem nezahrnuje jen modlitbu. Ne, ne. První věc není modlitba. Je to opravdu vtipné a opravdu směšné, opravdu divné. První věc je čtení Bible, naslouchání Božímu slovu, číst Bibli nahlas. Proto je modlitba a recitování Bible
neoddělitelné v každém okamžiku. Vzhledem k tomu, že jsou modlitba a hlasité čtení Bible neoddělitelné, čas pro modlitbu je i čas pro hlasité čtení Bible, čas pro naslouchání Božímu slovu. Jak se tento vztah začíná? Tento vztah jsem nezačal já, ve skutečnosti Bůh začal tento vztah. Když mě přišel hledat, Bůh mi řekl, že mě tak miluje, že mě přišel hledat. Já se jen odpovídám na jeho pozvání. Tímto způsobem může být modlitba srdcem vyzdvihnuta na jinou úroveň. Kromě mě, kterým mluvím, má slova se postupně stávají Božími slovy, protože jsme již přijmuli Boží slova, nebo jako to, co řekl svatý Pavel, už nežiji já, ale Kristus žije ve mně. Tímto způsobem modlitba srdcem dosáhne této úrovně od začátku, od čtení Bible, od vyslovování napsaných modliteb k použití vlastních slov až po použití slov Božích. Duchovní učitelé a svatí říkají, Bůh nás postupně vede podle různých fází růstu v modlitbě srdcem. Jaké je poslední slovo? Být spolu. Společně. Nemusíme už nic jiného říkat. Vzpomínám si na tuto událost ze života svatého Jana Vianného, patrona kněží. Viděl farmáře, který každé ráno přišel do farního kostela a klaněl se před nejsvětější svátostí. Chvíli se klaněl a pak šel do práce. Po práci se vrátil spole a udělal to též. Chvíli se klaněl před nejsvětější svátostí, aniž by pohnul ty a neřekl jediné slovo. Vianej to připadalo dost zvláštní a tak se ho zeptal, co to děláš, co říkáš Bohu? Odpověděl, otče, nic jsem mu neřekl. Když nemluvíš s Bohem, co tady děláš? Poslouchám, poslouchám Boha. A co ti Bůh řekl? Nic mi neřekl. Jak to? Ani Bůh nic neřekl. Co tady Bůh dělá? Bůh naslouchá. To zní docela záhadně, velmi podivně, ale ve skutečnosti to hluboce vyjadřuje to, že obě strany k sobě zůstávají upřímné a navzájem se naslouchají. Je to pocit úcty, očekávání, touhy. Nekonečný cíl modlitby srdcem je to tato touha po Bohu. V procesu touhy po Bohu zjišťujeme, že Bůh už po nás od dávna toužil. Vlastně v katechismu katolické církve čtvrtá část, kde se mluví o křesťanské modlitbě, je jedna z definic modlitby tato. Touha po něm, touha po našem Bohu. Bratři a sestry, to znamená modlit se srdcem. Když se modlíme srdcem, zjišťujeme, že Bůh již přebývá v našem srdci. Otevírá naše srdce, připravuje nás na vstup do jeho srdce, abychom s ním mohli zůstat se srdcem v srdci. Proto se, bratři a sestry, modlete srdcem. Bůh vám žehnej.